Radio Impuls. Tajemství úspěchu. Já jsem docela dlouho přemýšlel o úvodu dnešního vydání Tajemství úspěchu a pak mi napadlo, že bude stačit, když téma uvedu slovy Velké srdce v malém těle. Mým hostem je kolegyně z naší redakce zpravodajství Lenka Roštoková. Dobrý podvečer, Lenko. Hezký večer, podvečer. Taková autentická situace teď z přípravy rozhovoru, když jsme nastavovali kamery, tak Lenka říkala: "Já když si dám tu židli ještě vejš, tak už nedosáhnu nohama na zem." Ještě než budeme mluvit o různých diagnózách, tak se chci, Lenko, zeptat, jestli pořád platí to vaše motto, že smích je tou nejkrásnější věcí v životě. Ano, přesně, platí. A je to přesto, nebo možná právě proto, že trpíte, a teď já to řeknu, musel jsem si to tady vypsat a vytučnit, abych to přečetl správně, což doufám, že se mi podaří. Diastrofickou dysplazií, a aby toho nebylo málo, tak k tomu ještě máte osteoartózu nosných kloubů a spondylózu krční páteře. Řekl jsem to správně? Ano, myslím, že jo. Já popravdě tu diagnózu úplně přesně zmapovanou nemám, protože oni odhalili teprve poměrně nedávno, takže to mám sice napsané v lékařské zprávě, ale já ty diagnózy vlastně vůbec skoro nepoužívám. No a co to pro vás vlastně znamená, když to vysvětlíme? Znamená to v reále to, že měřím 136 cm, jsem zdeformovaná a chodím jako tučňák. Nedávno, vy jste řekla, že vám to objevili nedávno. No ono, já to mám vrozený, ale vlastně konzilium se sešlo až poměrně asi před 10 lety a vlastně přišlo tady s tou diagnózou, protože oni dlouho nevěděli, co mi je. To znamená, že se tak jako přemýšlelo, bádali lékaři, různě se radili. Chodila jsem na genetické vyšetření ke svému genetikovi a v podstatě dlouhou dobu trvalo, než jsem vlastně měla v lékařské zprávě napsáno, co mám přesně za diagnózu. No, ale vám je přes 30, to jako můžeme říct, abychom to zasadili, ano, do kontextu. Ano. Takže to trvalo takovou dobu, než vlastně vyřkli tady ta zvláštní slova, která jsme si tady teďko dali. No, jak obvykle nebo neobvykle v kontextu České republiky je tohleto onemocnění, respektive kombinace těch několika onemocnění, jestli se to vůbec ví? No, právě že nás moc není, protože tohle to postižení, tahle ta vývojová vada vzniká tak, že vlastně mají lidé v sobě určitý gen, jenom určité procento těch lidí má v sobě tenhle ten gen, a když se jakoby sejdou rodiče a mají oba dva ten gen, tak z toho vznikne takováhle vývojová vada doprovázená různými komplikacemi. Takže u vás oba rodiče jsou na tom podobně? Ne, moje rodiče jsou úplně zdraví. Oni jsou jenom přenašeči. A vlastně moje mamka má z prvního manželství bráchu a ten je zdravý, ten měří 180 cm a táta má z prvního manželství taky dva kluky a ty jsou taky zdraví a taky měří kolem 180 cm. A když jste se mámě s tátou narodila, určitě jste o tom mluvili, tak bylo hned jako jasné, že se něco děje, anebo se to začalo objevovat až nějak postupně? Vlastně já jsem se narodila jako zdravý miminko, nevykazovala jsem žádné symptomy, až vlastně, když jsem byla na kontrole s kyčlema, tak vlastně zjistili, že tam není úplně všechno v pořádku. Byla jsem ve strojku, jezdila jsem do lázní hodně v dětství a vlastně pak se ten stav začal z ničeho nic zhoršovat. Lékaři vlastně v podstatě nevěděli proč, já jsem ze dne na den přestala chodit a vlastně oni pořádně nevěděli, co mi je. Takže vlastně proto přišli až s tou diagnózou takhle pozdě. Ve strojku, co to znamená být ve strojku? Ve strojku to vlastně znamená, že to je takový speciální strojek, já ani nevím, jestli se používá ještě v dnešní době u dětí, a to je takový speciální strojek, který má jakoby narovnat ty kyčle, který nejsou v té správné, v tom správném úhlu, takže ten strojek vlastně slouží k tomu, aby ty kyčle byly v tom správném úhlu. A to jste měla jak dlouho, takovouhle věc? Já myslím, že jsem to měla několik měsíců, že to trvá, než se to jakoby zafixuje do toho správného úhlu. Posloucháte Radio Impuls, mým dnešním hostem je kolegyně z redakce zpravodajství Lenka Roštoková, 136 cm, jak nám sama prozradila. Povězte nám, Lenko, co je na životě s takovýmto vzrůstem největší problém? Já jsem tušila, že se mi na to budete ptát, a tak jsem se nad tím včera zamyslela. A největší asi pro mě jako problém v reálu, v praxi, je když třeba jsem v rámci stáže a dělám rozhovor s někým ve stoje a ten člověk měří 180 cm, tak spíš než s ním dělám rozhovor s jeho rozkrokem, což někdy bývá poměrně komická záležitost, ale většinou ty lidi jsou naprosto skvělí, takže mi nabídnou, že si spolu sedneme a že teda on sedí a stojím a jsme tak výškově vyrovnaní.
Takže to. A pak asi moje taková jako největší noční můra je, protože já tím, že ty kyčle nemám pohyblivé, tak mi dělají problémy schody, ale což jako nevadí. Ale tím, že vlastně chodím jako tučňák, protože ty kyčle se nehejbou, tak dost často zakopávám. A když upadnu uprostřed náměstí a nemám se o co opřít, tak vlastně já se sama z té země nezvednu a nesednu si vlastně ani. Takže já vlastně ležím na té zemi a čekám, až někdo půjde okolo a z té země mě zvedne. Takže to je taková má noční můra. Takže od té doby se mi to párkrát stalo, tak se snažím chodit všude tam, kde se jako můžu o něco opřít a zvednout se, protože na té zemi to není zrovna úplně příjemné čekat, až někdo půjde okolo a zvedne mě. Takže to je docela asi dobře, že jste otevřela to téma pomoci, protože tak, jak já jsem několikrát v životě měl možnost mluvit s různými handicapovanými lidmi, tak často se potkávali v jedné věci, že jako ta pomoc často, která přichází od, řekněme, zdravých lidí směrem k nim, že není úplně příjemná, že někdy to je až jako vlastně dost invazivní snaha pomoct a často to jako není třeba. Tak jaké s tím máte zkušenosti? Já mám... Že se prostě někdo přihrne a chce vám pomáhat za každou cenu, i když vy zrovna v tom daném okamžiku to vlastně ani nechcete. Mně se tohle to asi úplně nestává. Já jsem naopak ještě přednedávnem měla docela problém si o tu pomoc říct. Měla jsem problém si říct někomu, aby mi podal mlíko z regálu, protože je prostě vysoko a já na ní nedosáhnu a radši jsem si to mlíko nekoupila. Až vlastně je to zvláštní, ale když jsem začala pracovat tady na stáži v Impulzu, tak jsem začala být taková víc jako říct si o tu pomoc, nestydět se, být komunikativnější a jakoby vystoupit z té komfortní zóny a o tu pomoci říct, ale já tím, že chodím, tak se za mnou lidi nehrnou a nenabízejí mi pomoc. Myslíte si, že vás ta práce v rádiu jakoby otesala, že jste získala větší sebevědomí a že třeba to je jeden z důvodů, proč si dokážete i říct lidem o pomoc? Nevím, jestli sebevědomí, ale já jsem poměrně introvertní a sociální člověk a hodně dlouho mi trvá, než si to prostředí, ve kterém pracuji, osahám. A myslím si, že práce v Impulzu mě určitě naučila to vystupovat z té komfortní zóny vlastně neustále. Neustále. Já jenom jako pro představu našim posluchačům chci se podílet o tu historiku, jak jste jednou už odešla z redakce. Já jsem na vás pořád mluvil, protože nejsem žádný čahoun, ale i tak jako jste trošku mimo moje zorné pole často. A tak já jsem mluvil na Lenku asi další 2 hodiny, pak jsem zjistil, že ty 2 hodiny mluvím na prázdnou židli, protože Lenka mezi tím prošla a rozloučila se, když já jsem měl sluchátka na uších a neslyšel jsem to rozloučení. Když jsem si o vás povídal tady s kolegyní Maruškou Spanilou, tak ona mi říkala, že má pocit, jako by byli lidi ve vaší přítomnosti hodně a milejší. Tak já vlastně to chci potvrdit, že i já mám z vás tenhle ten pocit. Já ho sama ze sebe nemám. Lidi mi to často říkají a vlastně teď jako v poslední době bych řekla, že mi to říkají nějak častěji, ale já to tak jako necítím, já se prostě k lidem chovám tak, jak to cítím a je mi to přirozený a je mi v tom dobře. Co vám říkají lékaři teď? Dá se s tím medicínsky něco dělat, nebo už je to takhle definitivní, nebo jaká je vlastně prognóza? No už nevyrostu, to už je trochu pozdě a ortopedi mi nabízeli vlastně, nebo pořád mi nabízejí, že mi můžou dát umělé kyčle. To je vlastně jediný, co se jako dá v tuhle chvíli dělat s tím zdravotním stavem. Jako nedá se, můžu jíst podpůrné léky na osteoporózu a na artrozu. Moje klouby jsou vlastně v tuto chvíli odpovídají kloubům nějaké 60-leté, 70-leté babičce, takže vlastně já mám prognozu toho, že tak do 10 let skončím na vozíku a asi zřejmě umřu dřív než ostatní. No a ta umělá kyčel by vám pomohla srovnat tu chůzi, že byste třeba nezakopávala, nepadala, tak jak jste to popisovala? Asi by mi to v té chůzi pomohlo, ale já na to jako úplně nespěchám, protože ty klouby mají určitou životnost a zatím je to vlastně to nejmenší, co mě jako trápí z toho zdravotního hlediska ty kyčle, takže já se to snažím jako oddálit, co to dá. Jak praví klasik, nikdo nic nebo nikdy nic nikdo nemá mít za definitivní, to se mi líbí. Obzvlášť v medicíně se tohle to občas naplňuje. Existuje Clemens Kuby, nevím, jestli jste o něm slyšela, to je případ člověka. Já to zkrátím ten příběh, nebudu ho říkat složitě, abych s tím nezdržoval. Prostě ten člověk měl úraz, ochrnul, ale dostal se z toho a dneska normálně chodí, přestože nemá kus míchy. Je to takový zvláštní případ, který nikdo moc nechápe, lékaři na to koukají. A vlastně to chci říct jenom proto, že se může
leco stát a i na tom vašem stavu se třeba, kdo ví, jednou za pár let může něco úplně razantně proměnit a otočit k lepšímu. No, jak jste se vlastně dostala k nám do redakce? No, já vlastně ani nevím, to byl taky nějaký, nevím, taková souhra různých náhod. Já jsem vlastně nikdy v médiích pracovat nechtěla, nebo mě to nenapadlo, ale já jsem se přihlásila jako dobrovolník do jedné neziskové organizace asi před 4 lety a náš předseda fondu měl představu toho, že si budeme moderovat naše večery sami, protože jsme scháněli vždycky na ten večer složitě někoho, kdo nám to odmoderuje, a on přišel s tím, že budeme šetřit náklady, aby ty peníze, aby těch peněz co nejvíc šlo těm rodinám, kterým pomáháme. A vlastně tak se přihlásil tenkrát do Aplauzu, což je internetové rádio, které vlastně vyškoluje za začínající moderátory a rozhlasový talenty. A donutil mě tenkrát, abych se taky přihlásila. Já bych do toho vůbec nešla, ale protože to bylo v období, kdy jsem si začala uvědomovat, že tady prostě mám určité omezené možnosti a že jestli si chci splnit nějaký cíle a nějaké přání, tak je vlastně teď ten nejvyšší čas. Proto jsem se vlastně tenkrát rozhodla jít do Aplauzu a tam jsem vlastně nějakým způsobem koexistovala, brala jsem to jako koníček a pak jsem se rozhodla odejít ze svého současného zaměstnání, právě proto, abych si zkusila něco jiného, a vzala jsem práci v Českém rozhlase na Zelené vlně, kde to teda bohužel nevyšlo, nebo respektive pro mě bohu dík, protože kdybych zůstala v Českém rozhlase, tak by se nikdy nedostala do Impulzu. Takže tak. A vlastně já jsem se přihlásila na pohovor k panu Františkovi Matějčkovi už vlastně někdy před rokem a půl, ale z nějakého důvodu to nevyšlo. A on mi řekl, že to mám zkusit za půl roku, a vlastně když mi neprodloužili smlouvu v rozhlase, tak jsem si tak jako sama pro sebe řekla, že Impuls je už je poslední jako štace, kterou si jako zkusím v tom mediálním světě, a když to nevyjde, tak odejdu. Ale vy jezdíte autem, Lenko, že jo, pokud se nepletu? Ano, jezdím autem špatně, ale jezdím. No tak to je otázka posouzení a třeba policie České republiky, jak vlastně jezdíte, ale mě spíš zajímá jako technická úprava toho auta, nebo jestli to vaše postižení nějakým způsobem vám znemožňuje řídit běžné auto. Já mám auto normální, jediný co na tom je to automat teda, a mám prodloužený pedály, to znamená brzdu a plyn mám prodloužený, ale na první dobrou to vlastně není poznat, protože tam je speciální podlážka, která je vlastně zarovnaná s autem a vypadá to, jako když to auto je vlastně neupravené. A to auto samozřejmě můžou řídit i zdraví lidé, a v tom autě ještě upravené je i kufr, protože když se otevřu kufr, tak se ho vlastně nezavřu, protože je vysoko, tak tam mám vlastně udělaný pás, který jako je to bezpečnostní pás, a on se jakoby stahuje, takže se za něj přitáhnu ten kufr a zavřu ho. A to je asi jediný. Já jsem opakovaně slyšel, že lidé s nějakým postižením mívají docela svérázný humor, je to pravda? Ano. Takže ty vtipy, které se dějí mezi vámi teď, myslím, tak vás neurážejí? Ne. A máte nějaký takový oblíbený, který by se dal říct do rádia? Já jsem tuhle jeden slyšela, ale já, víte co, já neumím vyprávět vtipy, takže já ho řeknu a určitě vyzní jinak než to, ale přijde pár do kina na přepážku k pokladně a ta pokladní se ptá toho muže: hobit? A on jí na to odpoví: ne, to je manželka. Myslím, že končíme hezky, s úsměvem a s humorem, tak jak to bývá pro vás typické. Lenko, děkuju za rozhovor a ať vás ten humor neopouští. Mějte se hezky a naslyšenou. Naslyšenou.